jako zázrak. Sice to nikdo nikdy neviděl, ale ani vidět nemohl, když nebyl doma. A my vám teď povíme, co jsme slyšeli. Tenhle příběh se stal v jedné obyčejné kuchyni, kde bylo plno věcí, které se používaly při vaření. A ty věci se spolu povídaly, tančily, hádaly se. Nevěříte tomu, tak poslouchejte. Dva první paprsky sluníčka pronikly oknem do kuchyně, probudily se dvě manželčky. Jedna malá námi, jedna velká na zadělávání čista a malá námi čání cibulky. Protáhly se, až o sebe lehce tukly a malá rozlobeně spustila. Neťukej do mě, nech toho. Nerostavili se, že se nestřetí, nový den by měl začít písnickou nebo taneckem a ne hádkou. To je nápad, tak pojď, zatančujeme si a přitom si spolu zaspíváme. Jo.
jsem si pojít. Já se s tebou. Já se s tebou. Já se tančuju. Já se tančuju. Zvala se opět se znakem.